Tento pořad vám přináší firma Novera, London International Graduate School, FAHO, Janoza.cz a TM Oil. Hostil 15. prosince pořadí čtvrtý gala večer tajského boxu nazvaný jednoduše Večer bojovníku tajského boxu 4. Celý koncept večera se nesl v duchu mezinárodních zápasů ČR versus Francie. Všechny zápasy až na jeden se zápasil pod plnými tajskými pravidly, čili s lokty na hlavu nikdo nedělal problém a diváci to uměli náležitě ocenit. Pouze jediný zápas se odbyval pod ruskými tacne v pravidly, kdy o vítězi rozhoduje pouze KO, případně počet počítání zápase. A my se nyní v krátkém sestřihu podíváme, jak celý večer probíhal. Po krátkém úvodu od Ondry Novotného do ringu nastoupili první borci. Jako první do ringu přišel žatecký David Meduna a proti němu se postavil do červeného rohu Daniel Brunclík, který zápasí za pražský X-Gym. Meduna je velmi zkušený bojovník, který má na svém kontě téměř 30 zápasů, ale Brunclík se na druhou stranu pyšní slušným rekordem 8 zápasů a 7 vítězství. Je také amatérským mistrem ČR v tajském boxu. První kolo bylo velmi vyrovnané. Brunclík natrefoval několik tvrdých úderů, ale od druhého kola se začala karta obracet. Meduna využíval dobrý pohyb po ringu a trpělivě bodoval. Zrad přišel v závěru třetího kola. Meduna mířil kýstenu vítězství na body, o které během jedné vteřiny přišel, když Brunclík trefil parádní loket a na čele Davida Meduny se objevila nepěkně vypadající rána. Zkušená ringová lékařka nepustila zápas dál a tak se vítězem stává Daniel Brunclík z X-Gymu Praha. V tomto utkání tedy vítězí ve třetím kole Daniel Bruno Brunclík. Dále nás už čekal první mezinárodní zápas, zatím ještě pouze ČR versus Rakousko. Jako první přišel do ringu Rakušan Michal Chmielevský, jehož soupeřem byl zkušený Jan Kačer Holec z X-Gymu Praha. I když to Honza Holec asi neplánoval, nastoupil do ringu velice efektně, což ocenil i moderátor Ondra Novotný. Tak, nástup večera už máme za sebou a tuhle tu cenu získá kolega Kačer. A tak zápas mohl začít. Opět nás čekal tajský box, 3x2 minuty, plná tajská pravidla. Náš bojovník Jan Holec měl od prvních vteřin boje navrch. Rakouský bojovník prosazoval především tvrdé kopy, ale na tempo a aktivitu našeho bojovníka nemohl nalézt zbraň. Český šampion, který se pyšní titulem mistra republiky v tajském boxu i K1, měl zápas pevně pod kontrolou a zápas také dovedl do jasného vítězného konce. Toto utkání vítězí jasně poměrem 3-0 na body Jan Kačer Holec. Jako další do ringu přišel nejmladší bojovník večera, Krištof Joe Mareš, který zápasí za pořádající klub Lennon Gym Praha. Proti němu se postavil slovenský bojovník Erik Kašuba. Krištof Mareš je ročník 1996, jeden z našich největších příslibů do budoucna a v tomto zápase svou roli jen potvrdil. Dobrá,
slovenský bojovník tlačil, snažil se, ale Mareš ukázal na svůj věk technickou vyzrálost a svého soka předčil ve všech aspektech boje. Ani závěrečný tlak slovenského borce už na výsledku nemohl nic změnit. Toto utkání tedy nakonec na body vítězný borec z červeného Krištof Čeru Mareš. A máme tu již pořadí druhý zápas Čeru versus Rakousko. Jednalo se o odvetu našeho Tomáše Kučáka, který také trénuje v pražském X-gymu, a rakouského bojovníka Thomase Leitnera. Oba borci se již utkali v loňském roce, kde odešel jako vítěz rakouský bojovník. Zápas přinesl aktivní boj, především v klinči. Zpočátku vyrovnaný zápas začal postupně ve svůj prospěch obracet náš bojovník, který těžil především z dobré kondice a již tradičně kvalitního boje v klinči. Rozhodčí to nakonec viděli velmi překvapivě na remízu. V tomto utkání nakonec neznáme vítěze, je to remíza. A nyní přišli na řadu dříve avizované mezinárodní zápasy ČR versus Francie. Jako první jsme viděli zápas dívek. Naše barvy hájila Petra Částková, trénující v pražském Hanuman Gymu. A proti ní stala francouzská zápasnice Audrey Ravula. Naše fighterka těžila z větší síly a své soupeřce zatápěla především v klinčích. Povedlo se jí i několik parádních strhů, i když některé by se hodily spíše do disciplíny MMA. Po konci zápasu nebylo o vítězi pochyb. Kání tedy vítězí poměrem 3-0 na body Petra Částková. A to už nám do ringu přechází jediné supertíhy večera. Opět ČR versus Francie. Českou republiku a pražský Lenadžim zastupující Willem Fencin se postavil francouzskému drobečkovi Rida Titry. Titry, ač neoplýval sportovní postavou, tak včerování až překvapivě kvalitní technikou a dobrou kondicí. Náš borec začal opatrně, ale postupně přidával na tempu a svého soupeře dostával do problémů. Blížícím se koncem zápasu už bylo jasné, že české vedení půjde do dvoubodového trháku, a tak se i stalo a Willem Fencin se v pěkném zápase připsal další vítězství. ČR versus Francie 2-0 a vedení mohl zvednout hned v dalším zápase teplický Jan Moncol proti Francouzi Sambou Kofanovi. Oba borci se do sebe pustili bez respektu a skvělému publiku ukázali excelentní thajský box, plný loktů, kopů a strhů. Je to první pětikolový zápas večera a borci nadělili divákům všech pět kol. Divákům to určitě nevadilo, protože se bylo opravdu na co dívat a tento zápas byl jeden z nejlepších, co jsme tento večer mohli vidět.
Borec, vítězný na body Borec. První a jediný zápas pod ruskými Tatne v pravidli. Vladimír Idrany versus Jake Sidibe. Pravidla to jsou jednoduchá. První tři kola se nebuduje a o vítězství rozhoduje nokaut, případně větší počet počítání borce v zápase. Slovenský borec hájící barvy pražského Lena Gymu byl od začátku zápasu v defenzívě. Francouzský bojovník Jake Sidibe ho zasypával velkým množstvím úderů a nenechal slovenského borce nic vymýšlet. Se musel jít do extra roundu. Zde se již normálně buduje. Vlado Indrády měl dobrý vstup do kola a několikrát zle zahrozil, ale Sidibe ho opět dostal pod tlak a v něm ho udržel až do konce zápasu. Vítězí tak na body Jake Sidibe a připisuje tak první vítězství pro francouzské barvy. Poslední zápas večera proti sobě sledil Daniela Vítovce z Hanuman Gymu a Cyrila Penza Kuena. Náš bojovník ještě před zápasem zatančil rituální tanec Vajkru a mohlo se jít na to. Francouz vyznával boj z ústupu a náš bojovník ho musel po ringu nahánět, což se mu ze střídavými úspěchy dařilo. Tento zápas byl také vypsán na 5 kol a také jsme všech 5 kol nakonec viděli. Dan Vítovec předvedl excelentní kondici a vůli po vítězství, se ho soupeře udržel po celý zápas pod tlakem a tak získává další body pro Českou republiku. A je tu vrchol večera. No a jeho soupeřem za Českou republiku nebude nikdo jiný než Michal! Do červeného rohu nastoupil domácí Michal Krčmář a proti němu se postavil francouzský šampion Semi Sana. Sana vlétl do zápasu jako velká voda a první dvě kola to nevypadalo s naším borcem nějak dobře. Francouzský borec využíval svou výšku a tvrdé lokty a kolena letaly kolem hlavy našeho bojovníka. Michal nápor tak udržel a ve třetím kole se již také dostal ke slovu a trefil několik dobrých úderů.
Francouz se již koncem zápasu do ničeho nehrnul a Michal se poslední dvě kola pokoušel o zvrat a diváci se opět dostali do varu. Rozhodčí nakonec překvapivě určil vítězem tohoto zápasu našeho borce. Nutno říci, že na vítězství to asi nebylo. A sám Michal Krčmář se nám po zápase svěřil, že se jako vítěz určitě necítil. Z našeho pohledu by zápasu slušela remíza. Povedený gala večer za námi. Francouzi ukázali velkou kvalitu a zle naše bojovníky potrápili. A nám nezbývá než se těšit, co pro nás pozorovatelé Petr Krčmář a Jirka Mejstřík přichystají na příští rok. Mezitím můžete zůstat věrní třeba našemu webu www.fightnews.cz.